že nám je opuštěno. A za to ti chceme vyjádřit tu největší vděčnost, kterou jen dokážeme. Chceme tě přivítat na tomto místě, Pane, kde chceme oslavovat a chválit tvé jméno. Chceme tě přivítat v tomto tvém domě, aby si vstoupil do každého jednoho z nás svým duchem, aby jsme se stali tím chrámem, ve kterém ty chceš přebývat. Tak tě zveme, Pane. Vítáme tě. Chválíme tě. Amen. Amen. Přeji vám všem krásnou sobotu. Bývá zvykem a milým a dobrým vždycky poděkovat za krásné chvály, krásné příspěvky. Dneska chci poděkovat i bratru Kolínkovi, ještě nikdy jsem neděkoval za uvádění, ale protože bratr Kolínk nezvedl náladu už jenom tím, že prokázal, kde je vaše srdce, tam je i váš poklad. A tak věřím, že to, co jste slyšeli, 100% platí. Myslím, že jsme dobře nalazeni a tak si dovolím, a věřím, že mi to odpustíte, začít trošku netradičně. Ale věřím, že pochopíte, že to smysl má. Dneska jsme tady v prvé řadě proto, abychom chválili Pána Boha. Ale abychom také děkovali a abychom také i vítali. A tak jsem si říkal, jaké to tady asi ti kovárovi budou mít. Jestli jim to vlastně vůbec stojí za to. A možná byste mi pomohli. Co byste udělali, kdybyste je chtěli odradit? Zaplatili byste jim 100 parák. Co byste jim zaplatili? 100 parák, 100 parák. 100 parák, a to by možná byli rádi. Co tady komáři? Jo, jo, já jsem tady dneska spál a mohu potvrdit naprosto 100% mě. Jsou tady komáři velké. Je tady vedro. Je tady vedro? Ale to jsou všechno drobnosti, ne? Jsou tady hřišníci v tomhle zboře? Ano. A budou to mít s vámi těžké? Jo? A budete s nimi taky třeba trošku nespokojeni? Ne. Víte, jak to chodí v životě? Já si vzpomínám, když jsem měl svou ordinaci, tak tehdy bratr, který neuváděl, to řekl velmi jednoduše. Když je kazatel mladý, je nezkušený. Když je starý, chtějí mladé. Když má dobré auto, na nic nenarážím, lidi si říkají, no, kazatel, je to v pořádku z naší desátku? Když má špatné auto, tak si říkají, co pak jako nás reprezentuje takovou plečkou. A tak ať chci nebo nechci, život v Břeclavi, v Přerově i kdekoliv jinde je život s lidmi a o lidech. A někdy přijdou třeba i chvíle, kdy si budete říkat, a Pane Bože, opravdu si mě povolal. Opravdu ta má služba tady na tomhle místě je to, co si přeješ. Protože ať chci nebo ne, neznám kazatele, který si takovou tu otázku nikdy nepoložil. A tak mi dovolte dneska nejenom s kazateli, ale s námi všemi přemýšlet o lidech, o tom, jací jsme. Jací jsou ti, kteří milují Pána Boha z celého srdce a zároveň bojují se svou povahou, se svým temperamentem. A vybral jsem si člověka, kterého mám velmi rád. Protože je cholerik. Můžete se přihlásit cholerici? Nestejte se za to. Víte, kteří tři nejbližší Ježíšovi učeníci, jakou měli povahu, jaký temperament? Jan, Jakub a Petr? Cholerici, tak buďte na to hrdí. No, možná bude tím příběhem zase tak hrdí, úplně nebudete, ale Pán Bůh si je vybral. Cholerik je super člověk, protože on jde okamžitě do věci. A naplno. Co si za temperament na Bůh? Sanguiní. To je blízko, to je hodně blízko. Petr, o kterém spolu s vámi dnes si přemýšlel, byl opravdu cholerik, sanguiní, byl vždycky první, jo? Když někdo vyznal Ježíše, byl to Petr. Když za ním přichází Ondřej a říká mu, našel jsem Mesiáše, co udělá Petr?
text, protože za z toho času mi moc nehrali, tak budu muset vybrat jenom pár textů, ale jeden, který znáte, připomenu. A tím bych rád uvedl opravdu Petrovu cholerickou povahu. A to je příběh, který čtete každého čtvrt roku. Když Ježíš umývá učedníků nohy. Znáte to? Takže, co udělá Petr, když k němu přijde Ježíš? Přesně tak. Ten první a jediný z učedníků řekne Ježíši, tak teda tohle ne. Jestliže všichni si to nechali líbit, že ty jako mistr klečíš mu její nohu a umýváš mi nohy, tak já, cítíte to tam trošku? Já ne. A teď přichází ta debata, že Ježíš s ním začne hovořit a Ježíš mu řekne, ale Petře, v mém úhlu pohledu je to důležité. A víte, jak se reaguje Petr? Pane, řekl si, že jim si umyl nohy a... Nohy? Nohy, no. Děkuji za kontrolu. Tak mě by bylo ideální, kdyby jsi umyl celého. Chápete tu jeho povahu? Že to je nádherná ilustrace toho, jak Petr byl. Ale nechci říct, že Petr byl jenom cholerik v tom negativním. Protože ta jeho povaha častokrát vyústila v to, že mu najednou něco došlo. A tak ten první příběh, který s vámi chci otevřít, úžasný příběh, je příběh Petrova povolání. A chci postupně v tom biblickém textu spolu s váma jít a odhalovat to, jak ten příběh asi prožívá cholerik, potažmo sangvin. Prostě člověk, který má rád společnost a je rád ve středu a centru dění. Budu rád, když si otevřete spolu se mnou Lukášovo evangelium, tam 5. kapitolu a budu číst od 1. verše. Takže Lukáš, 5. kapitola, od verše 1. Stalo se, když se na něj tlačil zástup, aby slyšel Boží slovo, mluvíme o Ježíši, že stál u Genezareckého jezera a uviděl u břehu jezera dvě lodě. Rybáři z nich vystoupili a prali sítě. Vstoupil do jedné z těch lodí, která patřila Šimonovi. Tak přátelé, jak se cítí kolegy? Ježíš si vybere tvoji loď! Chápete to? No to je paráda. Jen si to zkuste představit, kdyby Ježíš dneska tady přišel a říká tak, dneska na večeři půjdu k tobě. A řekl by to ještě veřejně. Necítili byste se dobře, a to je v pořádku, prosím vás, to není žádná výtka. Já si myslím, že Petr dělá nárost. Je to tak? Jenom, že to pokračovalo dál. A požádal ho, aby odrazil kousek od břehu. Posadil se a z lodi učil zástupy. A když přestal mluvit, řekl Šimonovi, zajed na hodinu a spust své střeto. Tak přátelé, a teď se to láme. Co se odehrává k Šimonovi? Petr byl opravdu profesionální rybář a možná třeba i velmi úspěšný. Věděl, kdy se loví, jak se to dělá, jak se to nedělá. A Ježíše si velmi vážil. Souhlasíte? Já jsem opravdu přesvědčený, že ho považoval za minimálně velkého učitele, ne opravdu za toho mesiáše, na kterého očekávali. Jenomže ten mesiáš mu teď řekne, aby z profesionálního hlediska udělal absolutní hloupost. Víte, jak je to, když se staví modlitevna a v tom týmu máte profíky, zedníky, řemeslníky, stavaře a pak ještě další tři členy výboru, kteří tomu vůbec nerozumí, ale mají svůj názor. Jakou to vyvolává atmosféru? A teď Ježíš přijde za samotným Petrem a řekne mu Petře, zajed teď na hlubinu a lov. No, co si tak asi Petr mohl myslet o tomhle hloupém Ježíšově nápadu? Protože z profesionálního hlediska to přece byla absolutní hloupost. Ale možná z úcty
z určitého respektu, z určité vážnosti, z určité spokojenosti a nadšení z toho, že Ježíš si vybral právě jeho loď, mu říká. Život odpověděl, mistře, celou noc jsme tvrdě pracovali a nic jsme nechytili, ale že jsi to ty, na tvé slovo, já tuhle hloupost udělám. A když to učinili, zabrali velké množství ryb. Jejich sítě se však začaly trhat. Dali znamení společníkům na druhé lodi, aby jim přišli pomoci. Oni přišli a naplnili obě lodě, až se potápěli. Když to Šimon Petr uviděl, padl k Ježíšovým kolenům a řekl. Co řekl? Stávte mi. Odejdi ode mne, pane, protože jsem člověk hříšný. Já si tady dovolím říct, že toho kolega nepoznám. Víte, co bych udělal já? Ale možná, snad, kdo ví. Ale to první, co by mě napadlo, prosím nás, proč celou noc odejdi? Taky měli tomu důvod. No tak, aby uživili rodinu, ne? Souhlasíte? To byla jejich práce, jejich zaměstnání. Po čem sněli? Po čem toužili? Aby měli plnou lodi? No a když se jim to v noci nepodařilo, tak Ježíš jim to nadal. Tak co byste udělali na mojem místě? Máme tady nějakou rybáře? Nebo někdo, kdo se trošku aspoň orientuje v cenách ryb? Kolik tak mohlo tam těch ryb být v té lodi, když byly dvě plné bárky ryb? Bychom to tak spočítali. Hodně. Hodně, že? Já myslím, že jsi to přesně trefil. A já bych si tak odhadil, že to mohlo být i několik set tisíc korun, kdybychom to tak převedli, ne? Za jedno odpoledne, za jeden verk sítí. No nebylo by rozumné, aby ten Petr řekl Ježíši, 80% podíl v naší firmě a 4 dny budeme kázat a 2 dny budeme lovit. Co ty na to, Ježíši? 80% mé firmě. Ne? Ale dobře 90. Protože on si dokázal dobře spočítat, že kdyby každé hození sítí znamenalo takovýhle úlovek, tak Ježíš to je terno. Není lepší společný. Jak to, že místo toho, aby Ježíši dal velmi lukrativní nabídku, řekne Ježíši, věž pryč. Vždyť přece Ježíš byl Mesiáš. Vždyť přece on hledal Mesiáše. Petr byl opravdu hluboce věřící člověk. Miloval Boha, toužil být za Bohem, věnoval církvi Bohu obrovské množství času. Vždyť už předtím se setkává s Janem, a patří mezi takovéto probuzenecké hnutí v církvi. Jak to, že najednou, když opravdu pochopí a když mu v té jeho hlavě dojde, že před ním stojí Mesiáš, tak mu řekne, běž pryč. A já v tomhle právě vnímám tu obrovskou hloubku Petrovi. Protože přesto, že byl volený, přichází okamžiky, kdy se uvědomuje, kým je on a kdo je Ježíš. A tak to, proč si Pán Bůh může vybrat tohoto cholerika, je právě ten okamžik té pokory, toho uvědomění si. Vždyť Bože, já jsem hříšný, obyčejný člověk, člověk bojující a zápasící, já jsem teď pochopil, kdo jsi ty. A ty moje pocity, které před chvilinkou převládaly, ta radost, že jsi vybral můj loď a takové to dobrá nálada, protože všechno vypadalo, že se daří a že to Boží dílo jde. Jednou mi došlo, že ty moje pocity, ty moje představy, to, kam směřuju, že je vlastně ve skutečnosti tak lidské. A přede mnou stojí Bůh. Ale víte, jak na to zareagoval Ježíš? Ježíš se na ně podívá a říká, neboj se,
Od nynějška budeš lovit lidi. Přirazil z loďmi břehu, všechno opustili a vydali se za ní. Prosím vás, co tam nechali? Ten neuvěřitelný úlovek? Všechno to bohatství, které Ježíš vlastně nabídnul? Najednou, když pochopil, kým Ježíš, přestal brát význam. A tak život Ježíše a Petra pokračuje dál. Byly to takové ty pády a výšiny. Když jsou v Cezareji Filipově, krásné místo, pokud byste někdy měli příležitost se tam podívat, opravdu nádherné, tak v té úžasné atmosféře debaty je Petr první, který především říká, ano, ty jsi Mesiáš. A Ježíš ho za to skvěpizuje. Zajímavý vztah mezi těmi dvěma. Petr byl vždycky ten, co první mluvil. A někdy se možná zdálo až moc. Co takové to místo, slavné místo, kdy se Petr dušuje, že Ježíše nikdy, ale nikdy nezradí. Znáte to? Pojďme si to kousíček přečíst. Ježíš mu večeřadle říká, Šimone, Šimone, ale Satan si vás vyžádal, aby vás vytřídil jako pšenici. Já jsem však poprosil za tebe, aby nezanikla tvá víra. A ty, až se jednou obrátíš, posilni své bratry. Prosím vás, můžete něco takového říct cholerikovi? On přece s Ježíšem prožil 3,5 roku. A Ježíš teď s ním sedí ten večeřadle a co mu říká? Až se jednou obrátíš. No, nenastartoval by vás to? No, Petra to nastartoval. A tak okamžitě reaguje. On mu řekl, pane, jsem s tebou hotový až do vězení a na smrt. A Ježíš mu říká, pravím ti, Petře, že dnes nezakotrhá kolou, dokud 3x nezavřes, že mě znáš. A teď prosím vás, já se nechci věnovat tomu zavření, to je takové opřepané. Ale já vám chci položit jinou otázku. Dodržel Petr svůj slib? Že byl ochoten za Ježíše zemřít, ten večer. Co myslíte? Víte, abychom byli k Petru poctiví, nemůžeme se dívat jenom na ten okamžik jeho zavření, ale musíme se podívat i o pár hodin dřív. Jsme v Getsemanské zahradě a tam se odehrává silná scéna. Ježíše přichází zajmout zástup ozbrojen. Přichází Jidáš, Ježíše políbí a teď se odehraje něco nesmírně důležité. Ve chvíli, kdy vojáci chtějí přistoupit, aby toho Ježíše zajali, vzpomínáte si, co se na jednom stane? Jeden muž vyskočí před Ježíše, vytasí meč, měli vás, a zautočí. A nejenom tak do prázdna, jako by chtěl nějaké gesto. On zautočí na Malchuse, ale netrefí se mu do hlavy a tak mu jenom utne ucho. Myslíte si, že mu šlo ucho? Nebo toho Malchuse chtěl zabít? Zabít, je to tak? Proč chtěl toho služebníka zabít? Přesně tak. Víte, myslíte si, že máte s dvěma větší šanci? Že když proti vám stojí ozbrojený zástup vojáků, že máte šanci to přežít? Absolutně. A přesto Petr zase jako ten kolegy, jako ten reálný člověk, který miluje Krista, který opravdu se snaží dodržet to, co Ježíš řekl, protože to nebyla prázdná emoce. Nebyla. On opravdu Ježíše miloval. Mu opravdu na Ježíši záleželo. I když to malé ale, k tomu se za chvíli dostaneme. On vyhlasí meč a bez ohledu na beznadějnost toho boje zautočí. A tak si dovolím říct, že určitým způsobem Petr naplnil svá slova. Ale pak uběhnou 3 hodiny a víte, co Petr dokonce dokáže? Dokáže přísat, že Ježíš je nezná. A teď mi to prosím vás vysvětlete.
Tak je Petr hrdina, anebo zbabělec? A i to, a i to. Ale přece mezi tím jsou tak 3 hodiny, ne? Můžete být 6, a to je to jedno, střelí nějaké číslo, 6 hrdinou, který stojí za Bohem pevně jako skála. A v den je ten největší podvraťák, co dokonce je ochoten přísahat, že Boha nikdy neznal. A prosím vás, jestli, že předtím se postavil vojákům, tak teď to přísahá před kým? Před služkou. Bezvýznamnou služkou. A přesto přísahá. I tak mě fascinuje Petrův příběh. Fascinuje, protože je opravdový. To není pohádka o hrdinovi, který všechno zvládne a všechno dokáže. To je pravda o mně, o vás, o každém z nás. To je pravda o našem křesťanství, o našem stavu Bohu. Je to o tom, že v jednu chvíli dokážeme především vyznat, že Boha milujeme a že Bůh je náš Pán a Král. A za malou chvíli třeba pro obyčejnou hloupost dokážeme podlehnout hloupému slovu, který prostě přichází. Ať máme strach, či touhu, či závislost, či úplně co. Víte, proč miluju příběh Petra? Protože to je příběh opravdový. A vždycky s dobrým koncem. Ale víte proč? Máme tady totiž 2 lidi, kteří Ježíše ten večer zradili. Petr a Jidáš. Jaký je mezi těmi 2 lidmi rozdíl? Dovolím si říct, že velmi jednoduchý. Když Petr Ježíše zatře, odchází a pláče. Ten rozdíl mezi těmito 2 muži je právě v těch okamžících pokoru. V tom, jak reaguje na vlastní selhání. Je to jako u té lodi. Kdy najednou, kdy Petrovi dojde, kým je a kým je Bůh. Petr vyjádří tu hloubku tím Ježíši odejde. Je to jako když Petrovi najednou dojde a uslyší toho kohouta, že Petr odchází proto, aby plakal. Protože si najednou uvědomuje, jak toho Krista potřebuje. Jak je slabý a jak přes tu svou povahu, která je ráda někde na výsluní. Je vlastně člověk plný bolesti, smutku a sobectví. A přesto, a to je nádherné, mu Ježíš dává další šanci. Je to až nepochopitelné. Protože když Ježíš později po svém vzkříšení mluví s Šimonem, tím zrádcem Šimonem, víte, co říká? Když posnídali, řekl Ježíš Šimonu Petrovi, Šimone, miluješ mne více než tyto. Prosím vás, o čem byl celý životní Petrův příběh kolemka? Jakou otázku celou dobu vlastně v životě si kladl? Ježíš, já bych hrozně chtěl, abys věděl, že já tě mám ze všech učeníků, nejradně, je to tak? Vidíte to tam na všech těch příbězích? Jenom tak mimochodem. Víte, jak vypadal okamžik, kdy se učeníci dozvěděli, že Ježíš je vzkříšený? 2 cholerici vyběhli k rohu. Kdo to byl? Petr a Jan. Mimochodem jenom tak z toho víme, že Jan byl rychlejší věřic. Tak byl mladší. Protože Jan tam byl první. Ale víte, kdo první vstoupil dovnitř? Petr. Je zajímavé sledovat příběh Bible i z pohledu těch 2, jak pořád a neustále se laškovali a škářili. A dokonce i ten poslední text, ten silný okamžik, který jsem teď otevřel, toho, kdy Ježíš prožije s Petrem obrovskou intimní chvíli, kdy mu říká, miluješ mě? Víte, jak končí? No Petr se podívá na Jana a říká, no tak když mě čeká takový osud, a co já? Protože Petr byl reálně člověk se svými zápasy, se svými bolestmi. Ale to, co dávalo jeho životu hodnotu, byl Ježíš. A tak Ježíš pokládá Petrovi tu nejklíčový
Celý život si Petře totiž chtěl, aby uvěřil, že mě miluješ víc než ti ostatní. A tak se ho Petr ptá, pardon, Ježíš ptá, Šimone, miluješ mě víc než ti to? Odpověděl mu, ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pasme beránky. Řekl mu opět po druhé, Šimone, miluješ mě? Odpověděl mu, ano, pane, ty víš, že tě mám rád. Řekl mu, pasme ovce. A řekl mu po třetí, Šimone, máš mě rád? Petr se zarazil, že mu po třetí řekl, máš mě rád. A odpověděl mu, pane, ty víš všechno, že tě mám rád. A Ježíš mu řekl, pasme ovce. Amen, amen, pravím tobě. Když jsi byl mladší, sám ses opásal a chodil si kam si chtěl, ale až se stáhneš, stáhneš své ruce a jiný tě opáše a povede kam nechceš. Toto řekl, aby mu naznačil, jakou smrtí oslaví Boha. A po těchto slovech mu řekl, následuj mě. Ježíš Petra znal a miloval. A věděl, že ho Petr miluje. Ale také věděl, že to sobectví nás někdy od toho Boha odvádí. Ale věděl také to, že v těch chvílích, když se dotkne Petrova srdce, se Petr dokáže sklonit a pokořit před svým Bohem. Vyznat svůj hřích a znovu uložit do Boha svůj život. Víte, proč to vím? Protože když Petr zradil Ježíše a všichni to věděli, Petr má tu odvahu se mezi ty učeníky znovu vrátit. Cítíte to? Dokázali byste to? Dokázali byste se vrátit do tohoto zborového společenství, když jenom vstoupíte do dveří a co první všechny napadne? A zrádce! Zrádce se nám vrát. Styď se. Protože ty už mezi nás přece nepatříš, ne? Nemohl si to někdo z nich pomyslet? A tak proč se Petr vrátil? Já si dovolím říct, protože toho Krista opravdu miloval. Přes své chyby, přes své zápasy. V tom jeho srdci byl Ježíš důležitý. To proto se vrátil. To proto běžel k hrobu. To proto do hrobu první vešel. To proto se nebál podívat Ježíši do očí. Protože ho miloval. Protože bez ohledu na to, co mu Ježíš řekl, on toužil být jeho blízkosti. On to musel zkusit. On to potřeboval. A tak mi dovolte přát vám i vám všem, aby ve chvíli pochybností, smutku, starostí, uvědomení si toho, že nežije v ideálním světě a někdy i v okamžici, kdy pohledneme do zrcadla a uvidíme pravdu sami o sobě. Vzpomeňte si na příběh Petra. Jehož budoucnost, jeho povolání, jeho pověření bylo zakotveno právě v tom, že navzdory jeho povaze věděl Ježíš, že ho má. Dovolte mi na samotný závěr ještě jeden příběh. Ten příběh je známý a tak věřím, že nebude vadit, když o někteří slyšíte vícekrát. Přesto si myslím, že v sobě obsahuje hlubokou myšlenku, která by to, o čem jsme dnes mluvili, mohla ilustrovat. Vypráví se o jednom velmi nadaném provazovci. A snad je to i příběh pravdivý. Ten muž byl neskutečně talentovaný. Byl tak talentovaný, že lidé žasli nad jeho odvahou a rovnováhou. Tento muž neměl rodinu. O všechny přišel. A tak, když hledal své místo, našel si cirkus, ve kterém si říká, že tam by se mohl cítit dobře. A protože byl opravdu nadaný a talentovaný, okamžitě to místo dostal. Chodil v těch výšinách toho cirkusového šapitolu,
ale majitel cirkusu nebyl dobrý matematik a tak se mu nepodařilo úplně všechno dobře spočítat a přestože byl cirkus úspěšný, šel ekonomicky ke dnu. A když už dluhy doléhaly a už neviděl principál, jak dá, tak to stál na to. Zašel za tím provazovatelem a říká, víš co? Co kdybychom udělali show? Natáhneme lano mezi brakodrapy, uděláme velkou reklamu na náš cirkus, tak to zveme televizi a ty přejdeš z toho jednoho brakodrapu na druhý. Udělal bys to pro nás? A to ten provazochodec se podívá na toho principála a říká, samozřejmě, že vy jste moje rodina, vy jste se mě ujali, tady jsem doma, samozřejmě, a rád. A tak opravdu přišel ten den, kdy vám bylo nataženo spoustu novinářů, byla to velká senzace. Uprostřed města lidé se přišli podívat, protože to jen tak nevidí. A ten muž prošel z jednoho konce na druhý. No bylo to ohromné. Úspěch byl takový, že cirkus se znovu dostal na výsluhu. Jenomže jak šel čas? A zase dopadne špatně. Ekonomika šla dolů a bylo potřeba zase přinést nějaký impuls. A tak znovu přichází principál za tím, co provazoval otcem a říká mu, prosím tě, ještě jedno, tě prosím, co kdybychom tentokrát dělali show ještě větší? A natáhneme lano nad obrovské vodopády, které v té zemi byly. A ten muž opět souhlasí. S nadšením důvěrou, kterou v něho ten principál má. A tak ještě více televizní štáb, obrovský dav lidí, velké pódium na břehu té řeky, od kterého vedl potom dlouhý ocelový provaz lano na druhou stranu. Všechno je připraveno. A dříve než tento muž vstoupí na to lano, aby přešel z jedného konce na druhé, prosí, aby lidé vyslechli jeho krátký projev. Postaví se za mikrofon. Vypráví o tom, jak se pro něj cirkus stal rodinou. Vypráví o principálovi, jak ho přijal. A především před tím obrovským množstvím lidí, televizními kamerami mu děkuje. A pak říká, a mám pro tebe překvapení. A zavolá svého asistenta, který přiveze takové zvláštní vozítko. Je to jakýsi trakas, nebo možná kolečka, prostě něco, co má speciálně upravené kolo, tak aby mohlo jet po tom ocelovém láně. A ten provazokonec se podívá na toho principála a říká, milý příteli, chtěl bych ti zprostředkovat nádherný zážitek. Já jsem ohromen, jakou důvěru ve mně má, že to přejdu. A tak já bych tě chtěl na tom kolečku převést. Ten příběh končí smutně, protože principál na to odvahu neměl. Víte, můžeme být jako křesťané fanoušky Ježíše. Můžeme. Můžeme Ježíši tleskat, dostat na tom břehu a fandit a držíme ti palce, Kriste, perfektní. Ale ono to tak může fungovat i zkazatelem, že jo? Bratře, uvaře, perfektní, budeme na tebe celou dobu myslet, když budeš evangelizovat. A jak budete mít tu brigádu, když se na vás budeme modlit? Víte, ano, můžeme být fanoušky. Ale víte, o co jde Ježíši? Abychom do toho rizika šli s ním. Bez ohledu na to. A on to ví, že se může stát, že když pojedeme na tom laně, že bude mít ohromný strach, že možná spanikaříme, možná budeme křičet. Ale klíčové je, že nebude ten fanouk, že do toho půjdeme s ním, s Ježíšem, i s kazatelem, s výborem, s týmem. Křesťanství je totiž o tom jít do toho, bez ohledu na to, jaký jsme, protože s tím si Bůh poradí. Dejme Pánu Bohu sami sebe. A podobně jako Petr, když spadneme a selžeme, mějme odvahu znovu se zvednout a s pokorou k Ježíši přijít. Protože on na to čeká. Ne, aby nás kritizoval,
ale aby nám dal nové pověři, nové povolání. A tak vám všem přeji, svým kolegům, nové pozbuzení, novou naději, novou radost z toho sloužit Bohu. A přeji to nám všem. Kéž každý den prožíváme radost z toho, že nás Pán povolá, abychom šli do toho s ním. Bez ohledu na temperament a naši povahu. Protože to pro Boha není problém. Když znovu staneme a budeme mít chuť jít s ním. Amen. Amen. Thank you.
formální, ale to bych si nepřál. Vzpomínám si na jednu báseň, kterou v jedné knížečce zaznamenal jeden katolický farář. Vypráví mladé dívce, která napsala báseň svému milému. Vypráví o tom, za co všechno by mu ráda poděkovala. A jsou to úplně obyčejné věci. Jako třeba, když vyklopila dort na sedačku v autě a on jí za to nevynadal, nebo když se mu smála, nebo když mu prováděla nějaké lumpárny, a nebo když musel žádlit, protože se bavila s jinými kluky. A pak ta báseň končí, a to všechno bych ti řekla, kdyby ses mi vrátil z Vietnamu, ale ty ses nevrátil. Víte, myslím si, že ta nejsilnější vděčnost je právě o okamžicích a drobnostech. A tak vás chci v tuto chvíli pozvat, abyste přišli jako celá rodina dopředu, jestli můžu. A chci vám moc poděkovat za ty největší drobnosti. Protože mám-li být upřímný, myslím si, že na ní častokrát záleží nejvíc. Za úsměvy, za modlitby, za to, kdy jste tvořili super partu s tímhle sborem, s mládeží, s jakoukoliv aktivitou, ve které jste byli. Chci vám poděkovat za to, kdy jste tyhle modlitby nesli na svý, tenhle sbor nesli na svých modlitbách. A protože jsme častokrát minimálně s bratrem o vašem sboru, vaší zborek obou, hovořili na sdružení, pak mohu osobně říci, že této rodině na vás nesmírně záleží. Že vždy hledali cestu k vašim srdcím a prosili o Boží požehnání pro svou službu. A tak mi dovolte i oslovit vás. A mám k vám jeden nápad, jednu myšlenku, není povídku. Pokud si dnes vzpomenete na nějakou drobnost, kterou pro vás rodina Gomolových udělala, něco, čím vás povzbudila a potěšila, něco, co v tom vašem životě mělo význam, ať to byla sebemenší drobnost. Zkuste třeba dnes poledne, když se budeme pohybovat po zahradě či v této budově, je zastavit a říct si to. Vzpomínáš tehdy? Tehdy to pro mě bylo důležité a udělalo mi to radost. Protože skutečný vztah není o velkých věcech, ale o tisících drobnostkách a drobnosti, které tvoří skutečný a reálný život. A tak, milí Gomolovi, chci vám nesmírně poděkovat za to, že jste přijali to Boží pozvání a povolání. A že jste během svého života prožili mnoho na mnoha místech, mnoho dobrého i náročného, mnoho radosti i zápasů. Chci vám poděkovat za čas, který jste strávili právě tady. A chci přát, aby Pán Bůh ty vaše další kroky vedl, aby vám žehnal, abyste cítili jeho blízkost, abyste v každé chvíli života věděli, že se o něj můžete opřít. A že on ví přesně, jako máte povahu i co potřebujete, že prostě ví a rád pomůže. Je mu potřeba vidět tu jeho blízkost a se naše. A tak kéž Pána Boha, vždy vidíte, kéž slyšíte jeho hlas a kéž vás vede na další cestách a kéž váš život naplně co nejvíce radostí. No a teď už je to na nás, bratři, tak to bude úplně konkrétní. Zůstaňte tu stát, protože tady jsou kolik úrovnití. Je pravda, že když jste přišli, tak jsme se zájemně to tady moc neznali. Když teda ano, ale jak jsem říkal předvěd, za těch let a celou disciplínu jsme se už tak dobře neznali a není se to od sebe čekat, ale myslím si, že jsme se zájemně velmi pomohli. Za těch 6 let. Za 6 let, co jsme tady byli. Určitě jsme tady přiznali, že jsme hříšníci, chybující, ale myslím, že jsme opravdu milující, že když milujeme, tak opravdu a že si na nic nehrajeme.
Je to skutečně, myslím, upřímný. Prožili jsme těžké chvíle, a to, jak to bylo covidové, nebo jste museli vyhlet uprchlíky, taky to nebylo jednoduché. Připravovali jsme vám nelehké okamžiky svými rozhodnutími. Ale přesto jsme se obdarovali. A vy jste řekli, že nic nechcete. Žádný dár. A protože my jsme mimořádně obdarovaný sbor, tak jsme to neposlehli. Ty dárků dostali docela dost. Ten první je Jiří pro tebe a i pro tvou rodinu. Je to takové vzpomínkové album, kde máš každého člena. Každého tam takhle máš. Ale bez jakýchkoliv nacionálů. Takže je tam jenom fotografie, a nic. A protože Jiří hrozně píše a doplňuje si všechno možné, tak to je vlastně pro tebe taková jako vymalovánka. Ty budeš sedět a říkat si pro tebe, no kdo to je? Jo? Kdy se narodil? A ten, to tam pěkně budeš, k tomu tady samozřejmě dostaneš další dárek, takové krásné, jako, takové salutér, do kterých tam vlastně můžeš si tím sát. Ale prosím bych ještě vás, až bude přestávka, kterou společně obědvat, za 33, kteří tam jste, chtěli bychom, abyste tam napsali, že tam je tomu kolonka, nějaké přání, jak říkal Lukáš, nějakou vzpomínku, co byste chtěli, aby tam bratr a celá jeho rodina měli napsané vaší rukou. Děkujeme za tvou službu, cokoliv. Takže to je jeden z prvních dárků. Takže Jiří, mnohokrát děkujeme za tvou službu, celé tvé rodině, za to, že jste byli platní, že jste jenom uklízeli a hráli, ale jako a že jste byli součástí této rodiny. No a ty dali pokračují, takže prosím kytičku, Helence, Zuzanko, pojď další dárek. To je prvolenku, něco praktického. Ani pojď, Danko. To dej holkám. To je do rodiny a teď další dárek. Takže Jiří, jsi na Jižní Moravě. To je prostě kraj vína. A ty se tomu tak slovo nerad. Ty se ho vyjíváš. Proto jsem tady chtěl ještě nechat být můj hospodin je vinař, nebo můj otec je vinař. A všelijaké texty výstevní kvé na podobně. Takže toto je pro mě taková památka, ještě křehká. Až bude to stolovat, tak to souvisí s tím dárkem. A ten poslední dárek, který ti předá, máte si moc. Já jsem za vinaře tady, vystudované. Ano, ano. Takže vidím, prosím, že toto není moc, jo? Je to normálně červené víno. Ale aby to bylo všechno, podle církev to pořádku, tak jde alkoholizovat. Aby se aspoň jednou v životě ochutnal, jak chutná teda to víno. Já to musím říct jako znalec, mě to chutná. A to mám potom chýbat, nevadí. Vážili a je vám pořád těžké, že se s toho musíme loučit. A tak
teď poslouchali. Děkujeme moc. Je nám to opravdu líbí. Ještě jsem teda chtěla říct původně, že teda máme dobré myšlení, bude se celé maminky, ale to, co říkal Lukáš, tak jsem si uvědomila, že nesmí to maminky, že jsem to rodina. To jsem se opravdu uvědomila, jak jsme vlastně nám bylo možná nejvíc, že jste a jsme nevěděli, kdo bude kázat, určitě už můj syn. A to bylo tak docela krásné, že to tak důstojně, ale to mě samozřejmě zastal, že měl na nějaké kázání za to nebylo, alespoň pro mě, ale mě za to nebylo, nebyly ty chvíle, kdy tam sami zůstal. To nebylo, bylo těžko poslouchat ty naše dlouhé modlitby. A vlastně tady jsem měla pocit, že jsem opravdu jedna rodina, kde mě si zaměstnanec Sleeper, které vlastně měl, že si člen rodiny, boží rodiny, do které všichni společně patříme a také, že by to takhle vnímali teď na výzvorech, tak vás tak ho přijali za to, aby bylo řečeno, chci vás bavili a bude za vás vděční, takže to by bylo mě. Tady. A mám pro vás dary a cesta. Takže náš zbor je, jak jsem se řekl, poslušný, takže jsme respektovali, že se nepřijdeš dají a jsem se ale říkali, že tak jako se rádi, tam máš hodíčky, odpornou své hodíčky a se slyšeným emocem. A také tam máš dvě takové destičky, které ti nebudou nikde překážet, do mě si je můžu přichod na zeď. A tam jsou vlastně verše z Bible, které máme rádi, které také vymontuje a někdy vás provázeli dalším naším životem. S první Korinským 13. Vynalézová, také jsme, že to se taky bylo vždycky k nám tak láskavý a vlastně vždycky dokázal nalézt nějaký příjemný, kde jsme ho neměli. Tak děkujeme. Protože naší tradicí ve sboře je vždycky někomu složit píseň nebo báseň, tak v případě Jiřího má Jára připravenou báseň. Když má někdo u nás narozeniny, tak se vždycky těší, že náš dvorní skladatel, bratr Jára Korda, pro něj bude mít báseň. A teď to bude báseň pro Pomolovi. Už je to nějakou dobu, co Břeclav Hodonín a okolí zaznamenalo nástup vrážky Jirky Gomory. A dojí se každá snídaně, oběd či svačina, skončí se téměř vše, co jenom začíná. Při kázání v této katedrále zhrál jako víno, nebo jako hrnový mošť. Opouští nás, aby jinde působil dále v době postcovidové v čase rušení pošt. Zapomeneme, co ledacos a cokoliv, však nikdy naše milé Gomory. Včetně jejich bystrých, tichých ratolestí, co úspěšně svým životem a studiem cestu k leským. Nezapomeneme Elenku a střídání nevinátek. Elenka to hrdá pěstonka a matka matek. Pečlivá, obětavá, jiná včelí královna, co odloženým první chvilky života narovná. Ve všem je na Jirku spolek, ať cokoliv chystá, navíc je úžasný a pohotový klavírista. Prožíval s námi naše radosti i naše smutné kauzy, když jsme byli zmateni jak učedníci v cestě na Emauzi. Práce s břeclavským materiálem, ta může být nebezpečná málem, náročná to jistě, nevšak smrtící. A na tomhle místě z nás Jirka dostal na plisy. A že jsme v Břeclavi a Hodoníně všelijaká čelátka, má přímo občasnarská chápe, nezanevřel pastor na svěřená duchovní holátka, nezaděl na nás Jiřík nikdy z patra. Zevrubný, důstojný, na titule nedbá, velkou přesností se jeho dílo holedbá. Zavedl systém Alviášově krývu, zasloužil se o doladění vymazlení archívu. Pozorný, vlídný, vždy v švýcarský přesném módu, neopomněl u nikoho z nás všechny ty dny zrodu. Jeho oznámení právnicky přesná, nenašli jsme výhradu. Zevrubná, podrobná, bez možností dvojího výkladu. Co
co by dobrý pastíř nás spásl v době pauzy koronaviru. Přes všechny překážky podporoval naši víru. A tak schůzky Kristovců partizánských probíhaly, kde se dalo. Volal, mailoval, pozbuzoval a to není málo. A to není staroušek, že to bylo bez roušek. Nelze zapomenout jeho telefonáty, věcné, dlouhé, že to žavilo dráty. A tak den při nich téměř přecházel červánky, Jiřík měl před sebou jistě na plachtách poznámky. Když na to vzpomene Jiřík zrudne a zbledne, jak jsme kdysi po něm chtěli studijní odpoledne. Příprava z jeho strany byla, co sotva kde se vidí. Však zrušil to brzy, chodilo mu tam moc lidí. Nikdy neblokoval agendu zborového výboru, co se, to se nehodí stejně jako nehodné držení příboru. Za jeho působení přibyl pozemek chrámu a technika nahradila spoustu starých chrámů. Snad na nás nezaneře a neprokleje ta léta, kterému fakt zboru najde násobného mistra světa. Snad jeho posudek na naše stálo nebude příkrého znění, do našeho zborečku rádi a často chodí a coudit. Každý zbor má své limity a své mouchy. Vždyť nejsme andělé se zářivými rouchy. A pokud se tě tu někdy dotkla naše slova, neproklínej náš na své cestě do Přerova. Jezík po náš drahý zlatý bouhlavý faráři. Při vzpomínce na tebe nám počkej asi za září. Vzpomínky v nás zůstanou vyraženy se silou heveru. Přijeme ti statečné a úspěšné působení na moravském severu. Požehnáním všem okolo vás.
schopen a umí i resuscitovat, což se ve zboře sem tam hodí. Nicméně Míša o tom velmi dobře bude doplňovat, protože její profese jsou sociální služby. Takže něco, co pro vás bude požehnání vedle a. Ale abych pokročil dál, jsem hrdý na to, že si vystudoval seminář a jsem v životě si rozhodl odevzdat život Pánu Bohu. My jsme tě povolali do Olomouce a prostudovat nástupní praxe a odtud pak do Šumperka, Jeseníka a Hanušovic, kde také si mohl prožít krásnou slavnost ordinace, která byla opravdu krásná a celé sdružení si obrzlo covid. Ale my už jsme ti to dávno zvládli s velkým zázrakem, protože za 8 dnů po této ordinaci jsme měli odlétat do Izraele a díky Bohu odletěli. Ale teď to důležité a to podstatné. Víte, vždycky vnímám, že sbor by si měl zjistit, co má kazatel a jeho manželka rádi. Protože je pak hloupé, když to musí říkat kázání. Abyste, když budete mít tu příležitost a jim tu radost udělat. A ještě jedno takové varování. Víte, já jsem jednou při jednom kázání zmínil, že miluji hořkou čokoládu. Zbor to pochopil a příští sobotu jsem dostal 6. No ale o tom už žádnou. Takže věřím, že teď budete dávat dobrý pozor, abyste si dobře zapamatovali příležitost, jak udělat tomuto pánu radost. Ale ještě jednu otázku vám dá. Jestli byste něco malinko řekli o sobě, tak jak sebe vnímáte, a pak také to, co vám tedy dělá radost. A jestli můžu si dovolit dát přednost ženě. Tak mi bylo dneska ráno řečeno, že tady mám něco říct. Tak jsem přemýšlela, co řeknu, ale teď jsem zjistila, že asi to, co řeknu, tak si trochu zkomplikuju, ale řeknu to. Tak někteří z vás vyjezdili na dovolené a ráno se nás někteří ptali, jak bylo. A první, co mě napadlo, tak vím, že jsem hodně spala a že jsem dobře jedla. Takže to jsou takové dvě hlavní informace o mě, že ráda spím a že mám ráda jídlo. A že ráda uklízím. No, takže nevím, jestli si to něco nezkomplikuju, ale já ráda uklízím a já si něco vytvářím a takové kreativní věci. A ještě jsem chtěla říct, že i kdybych neměla doma uklizeno a i kdybych byla nevyspaná a nenajezená, takže jste vždycky vítáni a máte u nás všichni dveře otevřené. Asi ne teda všichni naraz, ale všichni. Já jenom doplním, že taky mám Míša ráda, když jsou ty dveře otevřené, ale dám vidět předem. Co mě dělá radost, tak to je práce s lidmi, hudba a sport, takže věřím, že minimálně první a druhé tady společně zažijeme. A ten sport třeba taky, ale hlavně dělá radost, když poznám Pána Boha, když vidím lidi růst. Když vidím to, jak Duch Svatý dělá zázraky v lidech. Myslím, že to je to nejkrásnější na práci kazatele a to mi dává smysl a proto jsem vlastně tady. Chci vám poděkovat. Musím to doplnit, že život, jak jsem vás mohl poznat, je opravdu vydaný Pánu Bohu a to je to, co vám dělá radost. To, co tady nezaznělo, že vlastně Míša je zaměstnankyně Moravskoslezského sdružení, protože v současnosti pracuje v té oblasti jako evangelistka. A tak věřím, že Pán Bůh i tady bude otvírat příležitosti pro vaši službu. Že už dnes jsou tady lidé, kterým jednou přijdete v ten pravý čas a přinesete požehnání, přinesete Ježíše Krista. Chci vám popřát, abyste se stali tak jako Jiří a jeho rodina součástí tohoto sboru, aby i za pár let mnoho, třeba snad, jste slyšeli takovou kouzelnou báseň, ve které a ze které vyčíšet to, že vás tady měli rádi
a že Pán Bůh vás sem poslal. A že Pán s vámi provází vás na všech krocích. A ještě tady zůstaňte, protože poprosím zástupce zboru, aby lidi měli tu příležitost nás přijít. My jsme tady dva, protože jsme dva starší zboru v Šumperku, tak jsme tady dva. A já říkám, že to je velmi těžké učení. A on se říká, sejde s očí, sejde s myslí, ale tak to nebude. My jsme se rádi za vás oba modlili a také my jsme byli rádi, když byste vy je přijali opravdu s otevřenou náručí, protože jak už tady bylo řečeno, bratr Danek je člověk, který jaksi je duchovně velmi, velmi obdarován. A já to můžu potvrdit, protože jsme spolu strávili spoustu času, taky spoustu času na kolenách, na modlitbách za bratry, sestry, za přátelé, za nemocné. Takže, milý Danku, milá Míšo, děkujeme za to, co jste přinesli do našeho společenství. Ať vám Pán žehná, ať vás provází. A já bych rád přečetl jeden text z druhého listu Timoteovi ze 4. kapitoly. Před Bohem a Ježíšem Kristem, který jednoho dne přijde ustavit zde nové království a soudit živé i mrtvé, tě zapřísahám. Hlásej neunavně a naléhavě Boží slovo, kdykoliv se ti naskytne příležitost. Ať jsou okolnosti příznivé či nepříznivé. Bude-li třeba, napomínej a kárej, povzbuzuj k dobrému a trpělivě předkládej Boží pravdy. Přijde totiž doba, že lidé nebudou chtít pravdu slyšet a obklopí se učiteli, kteří budou přitakávat jejich názorům, nebudou už naslouchat písmu, slepě se pohrnou za svými klamnými představami. Ty však stůj pevně a neboj se pro Krista i trpět. Přiváděj jich k němu a věnuj se plně své službě. Takže to vám přejeme za zbor Šumperk, Pán Bůh, milý Janko a milá Míšo. Amen. A já bych jenom několik slov doplnil, k tomu, co už Berta nějaká říkala. A přemýšlel jsem nad textem, který bych ti nebo vám oběma předal. Byl to ze začátku apoštol Pavel. Podobně, jak to jsem citoval. Ale dneska ráno, nebo vlastně večer, jsem přemýšlel nad jedním textem. Text, který vlastně studujeme už čtvrt roku, se zjevení. Zjevení 18. kapitoly. A potom viděl jsem jiného anděla, jak s velikou mocí se stupuje z nebe a země byla ozářena jeho slávou. A teď jsem si představoval skutečnost. A myslím si, protože ten text dobře známe, že to je určitý obraz, určitý symbol, který zde představen. Že to možná až moc tolik jaksi neznásilný, když řeknu. Potom viděl jsem jiného kazatele, Janka Vlhara, jak s velikou mocí sestupuje z Jeseníku a ze Šumperka a země břeclavská byla ozářena Boží slávou. Kéž Pán Bůh vám dá Ducha Božího, který vás povede, abyste mohli třeba i tohleto zaslíbení. Amen. Tak tady teď stojím a
chtěla bych hlavně teda pozdravovat od rodičů, jejich předsevtělů a také od celého našeho sboru, od všech, kteří by rádi přijeli, ale zdravotní stav jim to nedovolil. Tak jsme rádi, že tady můžeme být my. A když jsem přemýšlela, co říct, tak jsem si vzpomněla na to, jak k nám přišla Michalka jako pečovatelka pro naše stolaté babičky. Přišla pomoct s koupáním. A babička, když vlastně už se vykoupali a to, tak se s Michalkou modlila Otče náš, se jí ptala, můžu se s tebou pomodlit Otče náš? Tak se s ní modlila a ten příběh, jak Míša poznávala Boží pravdu, vám určitě dopodrobna bude vyprávět sama. A od té doby vlastně Míša byla naplněná Božím duchem a Boží moci, za to jsem Pánu moc vděčná. A rodiče ji přijali jako, ne jako dceru, ale vnučku. A když vlastně Danek přišel do sboru, tak byl sám, že tak ho taky přijali jako vnuka. A když jsme tak Míšu poznávali, tak jsme si říkali, to by byla dobrá manželka, kazatel. Akorát jsme si neuvědomili, že nám ten brzo odejde. Ale i tak jsme Pánu Bohu za vás moc vděční. A moc jsme s vámi toho prožili a opravdu na vás budeme s láskou vzpomínat. Byli jste pro naše společenství velkým přínosem a velkým požehnáním. A budete chybět především našim dětem. Tak vám přeji, aby vás Pán Bůh provázel. A žehnám vám tady na tomto místě, jak v Břeclavi, tak i v Hodoníně, abyste pro tyto společenství byli také přínosem a požehnání. Pán vám všechny. Ať Hospodin obrátí tvoje službu a obrátí tě pokoje.
známe a romské požehnání. Mrzí mě, že tam není to možné číslo, ale chápete, že je to myšleno. Tak. Ještě to poslední. Klíč. Aha. Jano, klíč, klíč. Klíč od zboru? To je problém YouTube, že tam řekne své kázání a pak si přijíždí startové hlavem, protože už to ani to znají. Když jsi sportovec, když pak přijdeš tady do tému hlavu sálu, tak tam je spousta trofejí sportovů. A to je můj úrovu, protože když vidíš ten tým, který to získá, tak to nemá opalené na kolena, ten dva kolena úplně v háji, ten už vůbec se neklekne, ten další. Takže to je už pase, známe, ale je pravda, že ta mládež, která to bývala, tak ten byli děti, když jsme to hráli, tak ten nechodí, takže tam máš veliký prostor, je zase zpátky na láka i třeba ten sport. Míšo, ty jsi zmínila někde při našem prvním setkání, že by si chtěla nějaký konkrétní, jako, konkrétní věc o tom našem úboru. Ale protože náš materiál neskládá jenom písně a pásně, že jednu písně ještě pro vás taky složil, to zazní za chvíličku, ale on taky skládá tady tohle. To je takový svatební dár. Ty si to víš řekla, že by si chtěl nějaké staré kolo. Takže bratr Jára neváhá, ale asi se mu depozitu nějaké vyštrakala a dal ho dohromady. Má to nějaké detaily, které je potřeba doladit, ale na tom zase tady máme jiného bratra, který s tím počítá, že to dovezlo dílo ještě úplně dobře. Že klobouček velevanuje k tomu, jako svatební dar. A vy jste přišli z karta, protože když zacházíte do vinařského kraje, tak taky mám pro tebe kartičku, na to mám já spolupracovníci. Anuko, pojď, předej. A bratr Simon ti dá taky to, co jsme dali Jiřímu. Ne. Co tady znamená, že ne? No jasně. Vůbec není to, co jsme dali Jiřímu. Jiří dostal hutné červené, jo? To chvilku léželo na těch šlumkách, než se to rýsovalo, aby to pustilo tu barvu, jo? Ale takové jako vyštější, jo? A vy jste paní krásný. Těžké červené, které alkoholické. Vás já mám růžové, které je takové mladé, jistené, jo, takové fajn, ale taky bylo to zahodné. Ale když aspoň chodí na tom kole, po tom, co vypíjí sklenku tohoto růžového, tak si se příslušníci nebudou mě pravda. Takže, vítejte. Tak teď se můžete posadit a pak budeš mluvit, ale teď zazní píseň, která je složena pro vás. Žádná leška, žádná les, všichni budu držíme.
možná, a už toho bylo hodně řešeno, nechci protahovat, ale dvě situace, které ilustrují rozdíl mezi mnou a Jirkou. Je to nějaký pátek zpátky, co jsem už byl předtím v kontaktu se sestrou Borutovou a napsal jsem jí: máš dneska čas, chtěl bych ti zavolat. A říkám: jasně, volí kdykoliv. Dodnes jsem ji nezavolal. Já jsem to pak v plánu, ale ten den toho bylo tak strašně moc. A nestihl jsem jí zavolat, dokud jsem se stihl dříve seznámit s jejím synem. Takže to by se Jirkovi nikdy nestalo. A druhá situace tady při tomhle programu, když jsem Míšu poslal sednout, protože jsem se špatně zorientoval v tom programu, to by se taky Jirkovi nikdy nestalo. Takže to jsou moje limity. Jsem spíš nejenom sangvinik, ale taky flegmatik a nejsem úplně takhle přesný, právnický přesný a švýcarsky dochvilný, ale přichází zase něco jiného. A pak člověk zjistí, že svatost není dokonalost, vždycky míněná chvíli. V mojí krátké kazatelské činnosti to je většinou tak, zatím to bylo tak, že jsem šel tam, kam jsem nechtěl. A rád bych řekl, že teď to je jinak, ale není. Když jsem přišel do Olomouce, tak jsem se tam fakt zamiloval a říkal jsem si, že to je super, jsem rád, že jsem tady na nástupní praxi dva roky. Pak mě bylo naznačeno, že bych jít naznačeno, už to bylo oznámeno, že mám jít do Ostravy a říkal jsem si, to je paráda. Půjdu do svého rodného kraje, tam to znám, znám to nějaké lidi. Tak jsem se nějak s tím smířil, že když musím z té Olomouce odejít od vysokoškoláku z Inry Road, tak teda, že půjdu aspoň víceméně domů. No a když mě, myslím, že to bylo v březnu, někdy na jaře, zavolal bratr předseda sdružení, že se to ruší a že je potřeba, aby šel do Šumperku a do Jeseníku, tak jsem se na místě mal vybrátil. A říkal jsem si, co já budu v tom lese dělat. Protože no, to není samozřejmost, že dneska jsou na Moravách ještě zdravé lesy, ale tehdy ten kudovec ještě tak řádil, jsem si říkal, tam nikoho neznám. Pane Bože, to je nějaký ten úlet. Takhle to být nemůže. A fakt jsem se chystal jít sepsat e-mail na to do Vešovi a trošku mě jako nastínit ty důvody, proč si nemyslím, že to je úplně dobrý nápad. Ale nenapsal jsem ho. Ne teda, že bych zapomněl, ale protože jsem se modlil. A protože jsem si uvědomil, že Duch Svatý vane kam chce. A že Boží dílo není o tom, jak si to my myslíme, nebo jak si to představujeme, ale že musíme být ochotní přijmout jeho poslání kamkoliv. A musím říct, že jsem moc rád, že jsem ten e-mail napsal, protože za druhé byl zbytečný a za druhé by vlastně jenom nějak prohloubil takovou nedůvěru v Pána Boha a v jeho vedení. A už tady zaznělo to, jak mě Pán Boh vedl, že jsem poznal úžasné lidi v Šumperku i v Jeseníku i v Hanušovici, že mě tam dal Míšu, kterou už si vedl pro mě. A vůbec to vedení v covidu a všechno, úžasnou mládež, kterou jsem mohl takhle poznat, za kterou jsem mohl prožít 6 let a vidět, jak vyrůstat. Bylo to něco úžasného a můžu říct, že se mi odsud nechce a odsud tam nechce. A proto říkám, že člověk potom třeba se dostane na místo, kam nechtěl, nesnad, že by si myslel, že je špatné, ale protože se měl tak dobře a měl rád to místo, na kterém byl. No a když mi bylo řečeno, že se budu stěhovat zase, tak říkám, to není možné, sousední kazatel tam 2 roky déle a mě už stěhují. A tak se bavím s ostatními a říkají, no tak co už. A zase mi bylo naznačeno, že bych mohl směřovat domů, do toho rodného kraje, říkám si, no tak dobré, když už, dobré, jo, to je můj rodný kraj. Tak si říkám, když už, tak půjdu aspoň blíže domů a nebude to tak špatné, že musím odejít se Šumperka ze Seníku.
kdo se o tom ještě bavili, že by to mohlo být fajn. Ale nebylo to nic oficiální, nebylo to tak oficiální, jak to moje první vodovka zklamání. A potom bylo umění kostelské ve Svatoboříci, ne, no prostě u Dalibora na hotelu. A je strašně víc. Pořád si mi to plete s tím srubem. A zase si mě vzal bratr Dobeš stranou a říká, chci ti něco říct, vypadá to na Břeclav. Tak mě zase malém vyprátilo. Nedával jsem na sebe nic znát, když to bylo osobně. Říkám, pane Bože, to není možné. Vždycky, když už mám jít domů, tak je počas úplně jinam. Nejdřív na nejzazší sever, pak na nejzazší, na obou místech snad skoro nikoho neznám. No to jsem z toho mírně rozpačitý. Ale vzpomněl jsem si na to, jak jsem se cítil předtím, když jsem měl šuperka do Jeseníku a říkal jsem si, tak to bude super. Ale víte, jak to je někdy člověk si řekne, bude to super, ale emoce jsou takové smíšené. A pak jsem to volal Myši a říkám, pánu tě by slyšel. Protože když jsme se měli, zauvažovali, že půjdem tam, kam nám bylo řečeno, tak Myši říkal, mě by se tak líbil na Jižní Moravě. Já říkám, nestraš. Takže pánu mám Myši moc rád. Věřím, že i vás teda. A i Kolo říkala, a to kdyby slyšel pán Boha levy. A já se učím v životě neklást pánu Bohu překážky. V ničem. Je to, myslím si, to nejtěžší v životě učedníka, zdát se své vlastní vůle a nasledovat Ježíše kam půjde. A to je něco, co bych chtěl prohloubit tady spolu s vámi. A to se dělí na tuhle cestu na stoli, protože teda na stoli, ne, že byste na ní nebyli, ale sám pro sebe si uprdit. Protože vnímám, že to je ta jediná správná cesta. My, kteří následujeme Pána Ježíše Krista. I ta naše domnělá svatost je vždycky jenom odrazem jeho slávy. A cokoliv dobrého bude, to bude jenom z jeho milosti. A cokoliv možná do mne zlého přijde, to bude z jeho dopuštění. A tak se za to modlíme. Modlíme se už pravidelně s Míšou. Modlíme se taky jmenovitě za hrodinický sbor, protože sestra Borutová poslala seznam členů sboru a máme ho v poznámkách. A tak jsem za to moc vděčný, že i vymyslíte nás, jestli se za nás modlili. Podle toho, co tady dneska zaznělo, tak to bude legrace. Minimálně v některých chvílích. Moc se vím krásnou píseň i báseň. A celkově vaše všímavost. A to, že opravdu člověk tady nemusí třikrát něco naznačovat, ale stačí se zmínit a očividně i Kolo může být na pódiu. A z toho mám radost, že se to musí takhle vyjít vstříct. Já takový úplně nejsem, někdy musíte říct vícekrát. Ne, že bych nechtěl, ale někdy jsem tak zahrcený, že prostě mi to unikne. Ale těším se na to. Věřím, že Pán Bůh nás má připravenou cestu, protože nás tady poslal a vás tady založil jako zbory, abychom tady byli světlá. Amen. Amen. Prošli jsme krásné chvíle. Jsem rád, že jsme mohli celé dvě hodiny v kuse vydržet, to byla žádná přestávka. My společně budeme zpívat na závěr jednu krásnou píseň. Bůh buď s vámi, než se sejdeme zase. To neznamená, že se už budeme hned rozcházet, ale to znamená, že se takovémto unikátním seskupení už nikdy nesejdeme. Takže vám přeji, abyste ještě stále vnímali sobotní Boží požehnání, přítomnost Boha mezi námi, Ducha Svatého, i když budeme sedět po celém tady areálu, několik bude mít místo, tam si můžete posadit ve svým jídlem, hovořit spolu, možná tady radovat z toho, že tvořím krásné společenství. Děkuji vám za to, že jste přijeli Vojnou Krštu. Děkuji všem, kteří byli aktivní v tom programu. A chceme ještě na závěr společně chválit písní. A potom prosím bratry kazatele, aby nás vedli na závěrečné modlitbě požehnání.
Rád bych požádal své kolegy ordinované kazatele, kteří jsou přítomní, aby přišli za námi. Chceme teď společně vyprosit Boží požehnání a zároveň odevzdat nás do Boží ruky. Skloníme se modlitbě. Veliký, mocný a svatý nebeský Otče, chci ti dnes zvlášť poděkovat za povolání rodiny Gomolových i Uvarů, ale také za povolání každého z nás v službě tobě. Chci ti děkovat za to, co zde Gomolovi mohli prožít. Chci ti děkovat za jejich službu. Chci ti děkovat za to, jak jsi je zde použil, aby byli požehnáni pro druhé. Chci ale zároveň prosit o požehnání pro Uvarovi, aby oni se stali součástí této velké rodiny obou sborů. Aby i oni přinášeli radost, požehnání, ale v prvé řadě tvou přítomnost. Aby zvěstovali a chválili tebe a v tomto místě lidé mohli slyšet a jejich srdce mohlo být otevřeno. Ale protože to není naše služba, tak tě nejvíc prosím o vylití tvého ducha. Aby si spočinul na nás všech. Aby to tvé mocné dílo záchrany, odpuštění, naděje i změny života mohlo se dotýkat každého z nás, i lidí kolem nás. Aby tak skrze naši službu, službu nás všech, si mohl být vyvýšen a oslaven. Ty mocný, velký, dobrý, svatý Bůh. A tak nás všechny odevzdávám do služby tobě. A prosím, aby to tvé požehnání, které jsi nám zaslíbil, na nás všech spočinulo. Ať Hospodin ti žehná a chrání tě. Ať Hospodin rozjasní nad tebou svou tvář a je ti milostný. Ať Hospodin obrátí k tobě svou tvář a obdaří tě pokojem. Milost našeho Pána Ježíše Krista a láska Boží a přítomnost Ducha Svatého se všemi vámi. Amen. Amen. Amen.